Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno. A dneska možná některý z vás klamu, protože tohle budou samý vzory a mandaly. Já moc děkuju za vaše přání, kdy jste mi po minulým Domalovánu přáli, ať se uzdravím. Snad už se daří, zadařilo, ale protože jsem byla taková plotinka tady, tak jsem neměla moc sílu malovat a moc energii něco vymýšlet, tak pro mě bylo nejjednodušší vzít fixu a prostě hrát si jenom s barevnýma kombinacema. Tak jsem si řekla, že se teda hecnu a vlastně od toho minulého natáčení, to je nějakých 10 dní, jsem říkala, že musím vydržet a prostě jenom vzorovat. Už mám absolutní absťák na obrázky. Takže jsem, i když jsem si to užila, tak jsem ráda, že je tahle moje soukromá výzva za mnou. A už se těším zítra, až zase vezmu pastelky a prostě si vybarvím nějaký klasický obrázek. Takže jdeme na samý vzory. Tady jsem vzala markery Colorája na tenhle vzor. A užila jsem si ho tak jako všechny. To je dneska takový jako trochu asi monotónní bude celý. Tenhle vzor je takový trochu speciální, je věnovaný jednomu speciálnímu pejskovi, který odešel za duhu, a jeho psí mamince, která je moje nejlepší přítelkyně, a mě je strašně líto, že tam zůstala sama bez toho chlupatýho mazlíčka, tak jsem jim obou dvou chtěla vzdát poctu tímhle obrázkem, protože právě tahle moje přítelkyně mě navrtala do vzoru, takže vzor a psí tlapičky, andělíček a tady je vzkaz Charlínkovi. Tak, tady tenhle obrázek. Jsou na pozadí želáto z perleťový. A krásně se tady ukázalo, jaká je chyba, že nepoužívám vzorkovníky, vzorníky, vzor. Nikdy nevím správný tvar toho slova, a i když mi ho napíšete, jak já to zase stejně druhý den nebudu vědět. Protože ten přechod tady, ta tmavě fialová, je jak pěst na oko. Tubička, ani ta rtěnka, nebo jak tomu říkat, ta tyčinka nevypadala tak strašně moc tmavá, jak byla. A vlastně v momentě, když už byla na papíru, tak to nešlo moc zachránit, takže je tady takovej předěl, který se mi až tak nelíbí, ale to zase je fuk, jako nehroutím se z toho. Líbí se mi celkem ten perleťový efekt a vlastně tady tyhle drobotinky, které byly na obrázku, tak ty jsou jenom obyčejnou černou fixou, co jsem tady vytáhla z kelímku. A poslední je tenhle vzor, ten jsem dělala. Barvičky pastelové jsou markery Twin Markers. A tady jsem používala na ty linie metalický Stadler. A musím říct, že na to, že jsem je vytáhla poprvé některý od stíny, některý asi po druhý, tak jako namalovat tady ty tři sloupce s tím, bylo kovbojka u čtyřech barev, čtyři barvy jsem tak jako dotáhla a musela jsem je vyhodit, protože prostě dopsali a přitom ty jako tady mám chvilinku, takže nemohly být vyschlý, takže za mě jako úplná hrůza. Já tady koukám, jestli mám někde po ruce, že bych vám je ukázala, který to jsou. Protože tím já už se teda jako příště určitě vyhnu. Tenhle. Ne, já jsem říkala Stadler a kecala jsem. Faber-Castell, jsou to tyhle ty metalický. Já mám teda s tím fixovým hrotem. A fakt teda za mě veliký zklamání na to, že takhle dobrá značka
tak prostě po jednom obrázku, přičemž třeba mým úmyslem bylo udělat to jenom kombinaci dvou těch metalických odstínů a musela jsem jich sem narvat, myslím, 6 nebo kolik jich tady je, protože prostě by tohle nevydrželi, tak jako co to je, že jo? Geometric Patterns. Pak jsem se sfanatizovala do těchhlech mandal s rámečkama. Tuhle jsem vybarvovala markerama. Toky. Opět toky. Tady jsem vzala kombinaci toky a style fileů. Tady twin markery. No, tady Stadler alkoholový markery. A tady style file touch. A tady jenom na ty puntičky nějaký třpitivej, gelovej pero. To je češtin. Mandalas with beautiful borders. Čtvrtý díl. Tak, puntičky. A posku. Opět jsem na ně vytáhla. Jedna stránka je taková. Tohle je malování podle čísel, ale já už jsem minule říkala, že to tak nedodržuju. Tady taky poska a ještě nějaký gelovky na metalické efekty trochu. Chci tady na to prostě vypoužívat, protože to je malování podle čísel, tak něco, co ty číslička překryje. A tady jsem začala třeba tu modrou, měla jsem tady třpitivý posky. A už po několikátý na x tým obrázku se mi potvrdilo, že mě prostě s nima nejde psát. Jediný způsob, jak z toho ten akryl teče, je takovej, když se ten hroc tlačí. Jenomže to pak dělá kaňky. Když normálně ho používám, jako se používají fixy, tak to prostě se otře jenom ta barva, která na něm je, a pak to neudělá ani čárku. Takže jako jsem se naštvala a normálně jsem je vyhodila, což já nikdy nedělám. Já tady všechno dopoužívávám až do poslední kaňky. Ale tohle už mi fakt tak jako došla s poskou trpělivost a co vím, tak jak už jsem rozhodnutá, že ani klasický posky už ne, tak ty třpitivý tuple milionkrát ne. Takže tohle byl Circulism a Mandala 2. A poslední knížce, v které jsem malovala, tak jsou moje hlavolamový, ani to neřeknu, oblíbený vzory. Style file a Sakura Glaze gelovky, tady na to jsem vzala. A druhý je tenhle vzor a tady jsem vzala style file a taky Sakura gelovky, tentokrát neonový. A je to Tessellation Patterns. No, a to bylo mých vzorovacích 10 dnů. A fakt byly fajn, ale už říkám, už se nemůžu dočkat obrázku. A kdo jste dokoukali až sem, tak já vám děkuju, že jste tady se mnou byli i při tomhle pro vás určitě nudným díle domalováno. A já myslím, že jako od příště už zase uvidíte nějaký obrázek. Tak jo, ještě jednou děkuju, mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.